Ahoj lidi, vítám vás u dalšího speciálu a tenhle speciál se jmenuje Vtipné komentáře, protože některé komentáře, co píšete pod videa, je fakt jako otřes a někdy ani nechápu, o čem se mluví. Takže třeba tady. Měly by se promítat obrázky, jak to tam a kdo to tam napsal. Takže třeba bléfuj. Jo, ano, bléfu, je to nervák mapa, první video, který jsem kdy nahrával, bléfuj. Tak co to znamená bléfuj? To vůbec člověk nepochopí, bléfuj. Kdyby napsal, jo, jako dobrý, ale moc se ti to nepovedlo, nebo normálně. A nebo třeba tady, hezky, ale jak tam mluvíš otřes? Taky, jako... Ta schopnost vyjadřování, já vím, že taky se někdy pořádně nevymáčknu, ale když to někdo něco napíše, tak ať si to ještě dvakrát přečte na hlas, než to potvrdí. Hezky, tvrdý i bez čárky, hezky, ale jak tam mluvíš, otřes. OK, tak jestli neumí psát, tak ať nic nepíše. Další, tady postupák Herobrineovi ukázka. Teď se mě to načte a... Aha. Tady já si to jenom najdu. Jo. To je PC, ty debile. Kdyby aspoň napsal, co jsem tam řekl já, protože už si ani nepamatuju, ale... To je PC, ty debile. Kdo to má pochopit? Kdyby řekl, jo, tamhle to a tamhle to, to je PC, jo, super, pochopím, napíšu mu super, díky, že jsi mě poradil, nebo něco tak, ale to je PC, ty debile, hnedka začít nadávat, to taky není normální, jako. A pak tu máme ještě speciál, to nej z Herobrine modu. WTF, co to je? No, jak co to je? Samozřejmě speciál, to nejlepší z Herobrine modu. Jako... Nechápu vůbec, co to má znamenat WTF, jako vím, co to znamená, ale WTF, co to je? Ty komentář za všechny prachy, takže OK. Já jsem mu na to odpověděl. No přece speciál to nej z Herobrine modu, přece si nechám, jak se říká, sr na hlavu, ne? WTF, co to je? No takže tohle to jsou nějaký, jak bych to řekl, nějaký věci, takhle, nebo věci, nějaký ty vtipný komentáře, já doufám, že se vám to líbilo. A pokud ano, tak sdílejte tento odkaz, lajkujte, komentujte a dávejte odběry a já se s váma loučím a ahoj!